dělá věci hezky po mně. Tak a přinechá ty keci v plámě. Stojíš před obrazem mým, porovnáváš ho se vzhledem svým. Kazatel nejsi, přesto nážeš nás. Co kdyby ses podíval na sebe sám? Super, tyjo. Děkujeme. Jo! Takže mi se taková regeňa kůžu zmínil.
Jo! Dobrý kluci. Bomba. Seznámil se s korozí, nikdo nepřijde, sýpky jsou hladový. Kdo nebo co vyhnal toto království, zase mero, kdo ví, kam se usadí. No a my se s váma rozloučíme, to se bude líbit. Tady byl taky. Petrý Rátek samozřejmě. Já děkuji. Dobrá mamu.
nás chcete podpořit, můžete si od nás koupit za 99 Kč naše letošní CD. A podpis bude zdarma. Skvělý.